we can try no. both. Okay, let's do that. Já se přijdu tak špatně. What the fuck? Úplně všichni tomu věřej. Tak jsem se udělala výlet do Ameriky. Nebo to jste si aspoň mysleli. Jestli koukáte na zahraniční scénu, možná jste postřehli videa typu I faked holiday for a week, kde jde vlastně o to, že si vymyslíte celou dovolenou, sfotoshopujete si fotky a pak se snažíte, aby vám to všichni uvěřili. Tahle zkušenost byla pro mě opravdu zajímavá, opravdu nepříjemná svým způsobem a chci se všem omluvit, kterým jsem v podstatě takhle musela lhát. Myslím, že z toho vzniklo něco docela zajímavého, takže si myslím, že se hnedka pojďte podívat na to, jak to celý začalo. Dámy a pánové, právě letíme do LA. Hello! Jdeme teda najít stěnu. Máme prostě vybranou jednu fotku, kam se potom vložím. A budu nakupovat v Americe. That's his job, so... yep. A nemám být v tieni? No, nemáš být v tieni. Prečo? Právě, že to bude akože dobré. Ale tam svietilo, že to tu je tam na tej fotky svietilo slnko dosť. And there. Where? Look, it's nice. I like it. We can try both. Okay, let's do that. I was young and you were broken, but we did the best we could. So many words left unspoken, 'cause we never understood. Potřebovala jsem potom ale ještě jednu fotku a jelikož jsem neměla žádnou vyfocenou, koukala jsem na různý selfiečka, co mám v telefonu a našla jsem tam fotku pár dní předtím vyfocenou, kde jsem vlastně byla v bazénu a když se podíváte na originál a teď se podíváte na to, co z toho Lucko udělal a když vám to teďka nechám párkrát přeblikávat, mě to prostě strašně baví sledovat, jak se to pozadí mění a jak je to k nepoznání. Když bylo teda všechno ready, mohlo se s tímhle sociálním experimentem začít. O tomhle plánu vlastně krom mých rodičů věděli jenom dva moji kamarádi a to je Lucko, který mi pomáhal se všema fotkama a potom Janča, který jsem to musela říct, jelikož v den, co jsem začala, jsem u ní byla, což byl nakonec docela dobrý tah, protože párkrát nahrála na svoje Instastory takový videa, který jako dodali důvěryhodnost, že prostě to vědí kamarádi jakože kolem mě, takže to je asi jako pravda, že se to děje. Chtěla bych popřát Katuško Míčkovi šťastnou cestu, ať dobře doletí. Pár hodin jsem nebyla aktivní a potom jsem přidala fotku z Amsterdamu, jakože tam přestupuju. Opět jsem vypnula mobil a musela jsem si spočítat, za kolik hodin bych tak nějak dorazila, takže to bylo, dejme tomu, nějakých 10-11 hodin na to, abych za prvý se vyspala a za druhý zkoukla hodně filmů, seriálů, videí, všeho možného, což jako nestěžuju si, naprosto skvělý. Aby mi to teda časově vycházelo, nastavila jsem si budík na 6 ráno a večer jsem si připravila story, kterou přidám. Našla jsem si na internetu fotku právě letiště, text, který tady můžete teďka vidět, že jsem jako dorazila a podle toho času vypočítaného v 6 ráno jsem to měla publikovat. Šla jsem spát, v 6 ráno mi zazvonil budík, já jsem nahrála story, zamkla jsem mobil a šla jsem zase spát. Probudila jsem se o 3 hodiny později a zjistila jsem, že se ta story jaksi nenahrála, což nebylo úplně fajn. Tak jsem malinko změnila ten text, co tam byl napsaný, že to jako mělo zpoždění a turbulence. A víte co, když si vymýšlím dovolenou, proč bych si tam dobrovolně psala o turbulencích a o zpoždění a časem pak ještě o dešti. Takže to zase byl takový další krok, který tomu aspoň třeba dodal nějakou tu důvěryhodnost. Opět jsem šla na pár hodin offline, jakože právě spím. A když jsem pak zapla mobil a internet, tak začal strašně zvláštní pocit, protože jsem dostávala strašně moc zpráv. Snad úplně každý můj kamarád se mi jako ozval, jak je to možný, co tam dělám, s kým tam jsem, proč tam jsem, najdlouho tam jsem, že to je hustý, ať to užiju. A já jsem se cítila hrozně. Já se přijdu tak špatně. Já prostě nechci lhát mým kamarádům. A i spoustu z vás jako sledujících jste mi psali, že jste tam teďka byli, že kdybych přiletěla pár dní dřív, že vás tam jako můžu potkat. A já seděla doma na posteli a takhle jsem na ten mobil jenom koukala, jako pane bože, co to dělám. Jeden kamarád mi dokonce už posílal i vyloženě fotky jako kafe, který chce, abych tam někde našla a koupila mu. A nebo ještě jiný kamarád, on nedávno
přidal story jenom nějakého jezera, ale dal tam lokaci Malaga, Španělsko, kde já jsem vlastně na podzim byla. Jsem mu jako odepsala, že kousek od tamto jsem taky byla, ať to tam jako užije. No, on se mi vysmál, že to je jezero na Slovensku. A já už v tu dobu měla tenhle plán v hlavě a věděla jsem, že za pár dní už to jako začnu takhle jako postovat. Tak mě o tom přišlo strašně vtipný, že vlastně já dělala úplně to samý a on mi na to naletěl a věřil mi to. Takže promiň, Samko, aspoň jsem ti to vrátila. Jelikož jsem od jednoho kamaráda, právě od Lucka, měla pár fotek přímo z Ameriky, ale na spoustu z nich byl déšť. A ten teďka na mojí dovču nebyl předpovídaný, takže jsem screenshotla na Instastory počasí a napsala jsem tam, že nechápu, proč když tady je nakreslený sluníčko, proč mi právě pršelo. No, zase se ozvalo desítky z vás, že to je proto, že prší i v Česku. A tak jsem toho využila a dodala jsem, že to jsem v tom Česku mohla zůstat. Kdo byste jen věděli. Po nějaký době mě ale přestalo většině jenom sledování videí a seriálu bavit, takže jsem aspoň začala uklízet můj pokoj, který byl v příšerném stavu. To jednou rukou asi nepůjde. Přijďte odpad. Neměla jsem ale dostatek fotek a žádný videa, takže jsem svůj plán musela prozradit kamarádovi Adamovi, který byl zrovna právě i s Adele v Americe, konkrétně San Diego, a přímo v tu dobu, co já jsem vlastně začínala s tímhle prankem, nebo prostě třeba dva dny předtím, oni byli v LA, takže měl záběry přímo z míst, kde jakoby já teďka jsem. Vykoukni. Čau, Američanko. No čau. Můžu ti něco říct? Může. What the fuck? Hey, co? Viděl jsi někdy na YouTube video I faked holiday for a week? No, viděl. Já nejsem v Americe. To si děláš v prdě. A já jsem ti to potřeba... Hej, ty vole, tak nikdy nepůjdeme ráno do školy a pojedeme za kapuji do LA. To si děláš srandu. A neříkej to Ádě hlavně, já tě potřebuju, abys mi jakoby pomáhal právě. Okay. Já potřebuju, abys mi poslal nějaký videa, kde jakoby točíš to okolí, protože mě kamarádi poslali jenom fotky. Myslel. Úplně všichni tomu věřej. A víš, co jsem myslel? Já jsem myslel třeba, že ty jsi říkal, víš co, a já úplně teďka, já vůbec nevím proč, ale úplně mě hlavu naběhlo, že řekneš. Jsem San Diego. Jo, za váma. Jo, a já tady koukám totiž furt na bazén, já říkám do prdele, ne, bez tak jedu tamhle pod Katuno, to je špatně. Měla jsi to i dobře nadčasovaný, že jsi přidávala ty stories. No já to právě všechno počítala. Nebyla jsem na internetu, když jsem měla být jako v letadle, a když jsem tam byla jenom chvíli, jak jsem kamarádu napsala, že jsem se za 200 koupila Wi-Fi na půl hodiny a takovýhle kraviny. Tak čau. Čau. Tak čauky. Ahoj. Adam mi poslal hlasovku, tak si to jdeme pustit. To jo, nás jsem právě psala, jakoby, že jsem právě včera odjeli už. Já jsem taky, že prostě kdyby tam přiletěla o 5 hodin dřív, tak jsme se prostě mohli vidět všechno, no. No, to je škoda, ty vole, myslím si, že bychom se prostě my tři potkali v LA. No, a já v LA ještě nikdy nebylo. Ups. Měla jsem všechno, co jsem potřebovala, a vždycky jednou za pár hodin jsem postla nějakou story s úpravama tak, jak bych to udělala normálně, kdybych tam byla. Další den ráno jsem opět nemohla být online, takže jsem si jenom projela Facebook po probuzení, což byla opět zase půlnoc v Americe. A potom jsem to vypla, pustila jsem si seriál, zase jsem si dělala nějaký věci doma. Už několik dní sleduju seriál Lucifer, našla jsem tam teďka něco mega hustýho, protože zrovna v této části je vlastně tato růžová budova a za ní je tady ten Venice nápis černej a Adam mi včera posílal právě fotky. Tady je ta růžová budova a hnedka za ní je tohleto. To je hustý. Nakonec jsem to prozradila pár mým kamarádům a shodli jsme se na tom, že ta druhá fotka prostě nevypadá až tak real, ty proporce jsou prostě jinak, i když se to milionkrát upravovalo a my už jsme fakt nevěděli, co s tím. Takže ji nakonec přidávat nebudu. A vlastně teďka už mi jenom stačí doeditovat tohle video a dát to do světa a nějak to tak jako prozradit.
Já jsem strašně zvědavá na vaše reakce o tomhle celém videu, co si o tom tak nějak jako myslíte. Já bych jenom chtěla říct, že cílem tohohle videa rozhodně nebylo dokázat si a ukázat vám něco, co vlastně ani není jako reálný, že jsem jako něco víc, že jsem si prostě zaletěla do Ameriky, že mě tam firma vzala, já nevím, prostě cokoliv, co by vás mohlo napadnout. Ne, já jsem jenom chtěla ukázat, že na internet můžeme všichni dát cokoliv a ne všechno musí být pravda. Proto si všechny možné informace ověřujte, nevěřte lidem, teda mě už můžete věřit, já vám slibuju, že druhý tohle video už točit nebudu, takže až někam poletí, už to bude real, přísahám. Ale celkově nemyslím jenom jako cestování, všechny možné informace, co jsou na internetu, nemusí být pravdivý, takže si na to dávejte bacha. Já se s váma teďka už jenom rozloučím, takže se mějte hezky a zase někdy. Ahoj!